K prvnímu jednání se sešel výbor pro sociální politiku. Podle jeho předsedkyně se bude tento výbor držet především programových priorit z koaliční smlouvy. A ty cíly jsou jednoznačné, protože máme zimu, tak samozřejmě teď téma bezdomovectví a zimní opatření k němu. Potom se chceme zaměřit na rodinu s dětmi a mladé rodiny. A potom třetím tématem je samozřejmě těžce tělesně postižení. A právě opatřeními, které se týkají lidí bez domova, se zabývali členové výboru hned potom, co se navzájem představili. Tak já jsem jmenuji Alexandra Uženy, já jsem místostarostka na Praze 2. Výbor pro sociální politiku by se měl scházet v měsíčních intervalech. Pak, když bude určitě něco urgentního nebo krizového, tak se svoláme mnohem častěji. Když jsem se dívala do těch zpráv výročních na magistrátu, tak se scházely zřejmě náhodně nebo dle potřeby, ale nebylo to rozhodně každý měsíc. Předsedkyně výboru má i své osobní priority. My chceme, a je o tom celosvětový zájem, navýšit počty pěstounů. Máme jako jediný stát v Evropské unii dětské centra, kdysi to bývávaly teda dětské domovy, což je samozřejmě velmi tristní a mým zájmem, čistě osobním, ale samozřejmě i s paní radní a v koaliční smlouvě to máme, že budeme a chceme plánovat transformaci těchto dětských center. Za opoziční zastupitele je ve výboru pro sociální politiku i Alexandra Uženia. Ta má na starosti sociální oblast i v Praze 2. Můj hlavní cíl je, aby jsme opravdu pomáhali těm potřebným a nerozdávali jsme zbytečně, tak jak to umí levicová politika. A druhá priorita, taková osobní, my musíme urgentně začít řešit domovy se zvláštním určením, to znamená, to jsou domovy pro lidi s Alzheimerem nebo jiným typem demence. Podle Uženie je právě počet pobytových lůžek pro takto nemocné absolutně nedostačující. Lukáš Kubát, Televize Praha.